Co, pane Stačenka, tak řekněte nám svoje dojmy z ubytování. Jak se máte? Je to dobrý. Je pivečko, Je to jo, dobrý, rozumíš. jsem spokojený. Jak koukáš na 4000, co jako dobrý den. Tamhle. Alenhorn, Alenhorn here. bílý vrchol vlevo, Ano. Albubel, není vidět, ale je vpravo. A Bubel here. The story so far. Thanks for coming. Kapela snídaně. Pila. Oh, how I long for a different story from the one that we've been told. How I long for a different story. Their analysis, we're animals fighting for ourselves, all the boys and girls. We don't hesitate, we just dominate. Damages our minds, and now we think we're savages. This is what we're told.